V tomto videu najdeš krok za krokem, jak správně vytvářet a používat afirmace. Ano, přesně tak. Zde najdeš návody, tipy a rady o afirmacích, které nenajdeš nikde jinde. Přesně tak. Toto je kompletní průvodce krok za krokem, jak používat a vytvářet afirmace. Najdeš zde všechno na jednom místě o afirmacích. Toto je absolutně to nejlepší, co ti můžu dát. Pokud chceš změnit svůj život, pokud chceš ovládnout svůj život, tak v první řadě musíš ovládnout svou mysl. A právě afirmace jsou nejjednodušší techniku a metodu, jak toho dosáhnout, jak začít kontrolovat a ovládat svou mysl. Protože ten, kdo nekontroluje a neovládá svou mysl, tak nikdy v životě nemůže ovládat a kontrolovat ani svůj život. Takže zůstaň u tohoto videa až do konce. Nezapomeň kliknout na tlačítko odběr a na zvoneček. Protože kdykoliv vydáme nové video, tak dostaneš upozornění. A budeme vydávat neustále novější, hodnotnější a kvalitnější obsah v oblasti osobního rozvoje. Najdeš zde techniky, metody, videa krok za krokem, příběhy, které ti pomohou inspirovat a změnit tvůj život. Najdeš zde meditace, programování mysli, afirmační podprahové nahrávky a mnoho dalšího. Takže nezapomeň, odběr a zvoneček. Pojďme na samotné video. Proč jsou afirmace tak úžasné a co vůbec dělají afirmace? Afirmace je jednoduchá technika, která nám pomáhá přeprogramovat naše vědomí. Naši vědomou, ale i podvědomou mysl, naše vzorce myšlení, chování, víry, přesvědčení a je to základní stavební kámen pro naše návyky. Tím, že si budeme toto tvrzení opakovat a dodržíme určité pravidla a postup, tak dokáže toto tvrzení se dostat do našeho podvědomí. V našem podvědomí vlastně vytvoří obrazy, které imaginární toho, čeho chceme dosáhnout, nebo to, co ta afirmace, to naše tvrzení představuje. A naše podvědomí to zachycuje. Doslova to přeprogramovává staré vzorce a transformuje na naše nové vzorce, na to, co si vlastně afirmujeme. To je úžasné, protože díky afirmacím můžeme vytvořit nový způsob myšlení, nový způsob chování, můžeme vytvořit nové víry, nové přesvědčení, které bude podporovat naši cestu k splnění nějakého snu nebo cíle, k vylečení, k přitáhnutí ideálního partnera nebo k vydělání více peněz. Afirmace jsou základním stavebním kámen pro tvorbu návyku, protože veškeré návyky, ať jsou pozitivní nebo negativní, mají své kořeny v našem podvědomí. Aniž bychom měli nebo chtěli to vědomě ovlivnit, tak to děláme na podvědomé úrovni. A mnoho lidí nedokáže změnit své návyky, protože mají ve svém podvědomí zakořeněné tyto špatné návyky, ať už je to kouření, ať už je to prokrastinace, nadměrné koukání na televizi, alkohol a tak podobně. Je to úplně jedno. Že pokud chceš změnit svůj život, jednak musíš ovládnout svou mysl a musíš změnit své návyky. Člověk se stává tím, co dělá opakovaně. To znamená, naše návyky definují to, kým jsme, to, kdo jsme a to, co děláme, nás definuje. Pokud chceš změnit svoje návyky, používej afirmace. Přeprogramuj svoje víry, přesvědčení, vytvoř nový způsob chování a myšlení a následně ti to půjde daleko efektivněji a jednodušeji vytvořit nový návyk. Návyk nemůžeš zrušit, jde jedině přetransformovat a změnit. Ale o návycích si zase budeme říkat v jiných videích, takže nezapomeň. Afirmace vytváří nový způsob myšlení, chování, víry a přesvědčení a tohle všechno podporuje vytváření nových pozitivních návyků. Co jsou to tedy ty afirmace? Afirmace je velice jednoduchá, efektivní a účinná metoda nebo technika, jak ovládnout svou mysl a jak se ji naučit kontrolovat. Protože ten, kdo neovládá a nekontroluje svou mysl, nemůže nikdy ovládnout ani kontrolovat svůj život. Bez toho to prostě nejde. Afirmace nám pomáhají změnit, přeprogramovat naše vědomou i podvědomou mysl. Doslova nás pomocí afirmací můžeme vytvářet nový způsob myšlení, nový způsob chování, nové víry, přesvědčení. A toto všechno je základním stavebním kámenem pro vytváření nových pozitivních návyků. Takže toto jsou afirmace. Afirmace ve skutečnosti je jednoduché, krátká věta, tvrzení nebo výrok, který si za určitých podmínek opakujeme dostatečně dlouho a tak často, dokud jej naše podvědomí nepřijme. Jakmile přijme naše podvědomí, tak začne proces manifestace, začne se měnit realita, naše realita. Začneme si přitahovat lidi, situace, zkoušky, věci, které budou podporovat to, čeho chceme dosáhnout, to, kam se chceme dostat. Toto jsou afirmace. Pokud chceš ještě
efektivnější a rychlejší způsob a využití afirmací, které funguje způsobem, že obejde tvou vědomou mysl a jde rovnou do podvědomí. A aniž by si prakticky něco dělal, tak to programuje tvoji podvědomou mysl a vytváří nové vzorce myšlení, chování, návyky, podporuje tvorbu návyku, nové vidy a přesvědčení. Tak se nezapomeň kouknout na odkaz, který najdeš v popisku tohoto videa a hlavně v připnutém komentáři pod tímto videem. Najdeš tam naše dva online kurzy, jeden je na hubnutí a jeden je na afirmace, který ti doslova pomůže efektivně, rychle a jednoduše změnit tvou realitu. Součástí kurzu jsou i různé meditace, hypnoterapeutické nahrávky, videokurz a dalších mnoho bonusů zdarma. Ale prakticky jde o nejrychlejší a nejefektivnější způsob, který máme s přítelkyní ověřený na sobě, na svých klientech, dokonce i vědecky ověřený, že podprahové afirmace doslova mění strukturu našeho mozku, naše způsob chování, myšlení a tak podobně. Takže nezapomeň se kouknout, všechny informace najdeš v popisku, případně tam ještě dám odkaz na naše články, které jsou jako doplněk k tomuto kurzu, kde najdeš více informací. Takže nezapomeň se kouknout tyto bonusy. A ještě jako další věc, najdeš i v popisku i v připnutém komentáři najdeš naše dva články, jeden na stránkách cestarelaxace.cz a druhý na stránce cestazasnem.com o afirmacích, kde najdeš to, co se dozvěděl tady, to najdeš i tam. Najdeš tam i vědecké studie o tom, jak afirmace fungují, že vůbec fungují, proč fungují a tak podobně. Ano, jsou sice v angličtině, ale české vědecké studie prostě neexistují. Najdeš tam i infografiku, krásně graficky zpracované, jak afirmace fungují, jak je tvořit, jaké mají využití a tak podobně. Takže nezapomeň se kouknout na tyto odkazy pro studovací. Afirmace lze použít kdykoliv a kdekoliv. Nehledě na situaci, na tom, kde jsme, s kým jsme a tak podobně. Takže je to velice jednoduchá a účinná metoda, jak změnit svůj život, jak zlepšit kvalitu svého života. A to doslova ve všech možných oblastech života. Mnoho lidí se mě ptá, mohu použít afirmace na to, mohu použít afirmace na toto? Ano, afirmace se dají prakticky použít na jakoukoliv oblast života. Pracují na všech úrovních a ve všech oblastech života. Můžeme použít afirmace na zlepšení kvalitu našich vztahů. Můžeme dokonce použít afirmace, aby jsme si přitáhli ideálního partnera. Můžeme použít afirmace na to, aby jsme si přitáhli ideální práci. Aby jsme zlepšili svou finanční stránku, aby jsme zlepšili svou zdravotní stránku. Afirmace můžeme použít i v případě, že chceme zhubnout, nebo že chceme dosáhnout nějakého snu a cíle a tak podobně. Afirmace se dají použít prakticky na cokoliv. I na zmírnění bolesti, na zmírnění stresu, zkrátka ve všech možných oblastech života. Je na nás, jaké afirmace si vytvoříme, na jakou oblast života je budeme používat. Afirmace mají opravdu neskutečnou moc. Není to úplně nejrychlejší technika, ale je potřeba začít právě u afirmací, protože mnoho lidí se snaží afirmace přeskočit. Hledají nějaké rychlejší, efektivnější techniky, manifestační techniky a další metody, jak urychlit proces manifestace, jak dosáhnout nějakého cíle nebo nějakého snu, nějakého výsledku. A zapomínají na to, že afirmace jsou úplný základ. Pokud nedokážeme správně pracovat s afirmacemi, tak jak se chceme naučit ty další metody, které vycházejí třeba z afirmací, nebo je tam stejný základ. Pokud nedokážu se naladit vibračně na svůj cíl, nedokážu do afirmací dát ty pozitivní emoce a propojit tu svůj afirmaci nebo ten svůj mentální obraz později u vizualizace se svými emocemi a vytvořit vibraci, tu přitažlivost, tak jak chci se naučit pracovat s jinými metodami. To prostě nelze. Možná si říká, že afirmace jsou jednoduché, nejsou tak rychle, jsou pomalé, všichni o nich mluví, čekáš něco efektivnějšího. Ano, jsou rychlejší a efektivnější způsoby, metody, jak přeprogramovat podvědomí, jak dosáhnout nějakého cíle, jak si během krátké chvíle něco zmanifestovat. Ale pokud se nenaučíš používat afirmace, pokud se nenaučíš neosvojit si tuto metodu, tyhle ty principy, tak jak se chceš dostat dál? Ono je to úplně stejně, jako by ses chtěl naučit číst, ale neznal si písmenka. Je to stejný princip. Takže pokud chceš se v životě posunout dál, začni u těch afirmací. Začni se správně nastavit záměr. Najdi si afirmaci, která ti bude vyhovovat, která bude reprezentovat to, čeho chceš dosáhnout. A říkej si, používej, snaž se procítit tam ty emoce. Všechno tohle je velice důležité pro další proces, protože mnoho lidí si třeba afirmace jenom říká,
nepoužívají tam žádné emoce, neprociťují to, nevytváří žádnou přitažlivost, nebo si je neříkají dost často, nebo je vůbec používají špatně. Ale k tomu se dostaneme v druhé části dnešního videa, kde si řekneme, jak správně používat a vytvářet afirmace. Takže afirmace je absolutní základ. Afirmace a vděčnost, to jsou dvě nejzákladnější techniky, které ti pomohou udělat ten start do života. Změnit tvůj život o 180 stupňů, pak už to bude jít snadné. Pak už můžeš nabalovat další techniky, další metody, které ti budou ještě zrychlovat tento proces, budou ještě rychlejší, efektivnější a začne se tvůj život měnit ještě dvakrát, třikrát nebo pětkrát, desetkrát, stokrát rychleji. Takže nezapomeň, začni afirmacemi. A potom můžeš přidávat další techniky, další metody a učit se další postupy. Takže pojďme se kouknout na to, jak správně vytvářet a používat afirmace, aby jsme z nich dosáhli plný potenciál. Najdeš zde tipy, které najdeš nikde jinde. Takže pojďme na tyto tipy. Jak tedy správně vytvářet a používat afirmace? Krok číslo 1. Používej jednoduché, krátké, výstižné věty. Žádné zdlouhavé, složité souvětí, více vět a tak podobně. Používej jednoduché, krátké afirmace, jako například jsem zdravý, moje příjmy se neustále zvyšují, můj život je naplněný láskou, moje tělo se neustále léčí a regeneruje a tak podobně. Používej jednoduché výstižné afirmace, žádné dlouhé souvětí, žádné nějaké babraní tam dalších slov, věd navíc. Jednoduše a výstižně. Tak. Krok číslo 2. Afirmace by měla být vždy a vždy v přítomném čase. Nikdy v životě bys neměl používat minulý čas ani čas budoucí. Někteří lidé říkají, že používají afirmaci, já chci být bohatý. Pokud říkáš, že chceš být bohatý, to je budoucnost. A tou budoucností to zůstane vždy. Musíš to říkat v přítomném čase, jako by si to už měl, jako by si to už dělal, jako by si to už žil tady a teď. To znamená, já jsem zdravý, já jsem bohatý, můj život je naplněný láskou, moje příjmy se neustále zvyšují, moje tělo se regeneruje. Musí to být v přítomném čase. Pokud používáš čas minulý, nebude to fungovat. Pokud používáš čas budoucí, taky to nebude fungovat. Takže používej afirmace v přítomném čase. Třetím krokem je používat slova já jsem, já mám. Toto jsou nejsilnější manifestační formule a slova. Tyto slova dodávají ještě větší moc tomu, aby si přitáhl to, co v životě chceš. Takže používej afirmace. Neříkám, aby si tyto slova používal v každé afirmaci. Ale do některých afirmací by se měl zapojit. Třeba já jsem zdravý, já jsem bohatý, já mám krásný život, já mám úžasné dokonalé auto a tak podobně. Používej tyto slova, já jsem, já mám, používej já, protože toto je nejsilnější, toto nejsilnější slova, které ti pomohou v té manifestaci ještě to urychlit a zefektivnit. Tak. Čtvrtý krok. Své afirmaci by si měl věřit. Vím, že mnoho lidí říká, že tomu nemusíš věřit, že bys to měl opakovat dostatečně dlouho. Neříkám, že je to špatně. V některých případech je to dokonce super, ale doporučuji vytvořit afirmaci, které budeš už od začátku věřit. Protože tím se zase urychlí ten proces manifestace. Když já věřím tomu, co v životě chci, když věřím, že je to možné, že toho můžu dosáhnout, tak toho dosáhnu. A mnoho lidí si dává... Uvedu to na příkladu. Mnoho lidí chce vydělat hodně peněz, chce vydělat miliony, chce brutálně rozjet svoji firmu a tak podobně, svůj biznis. A dají si třeba afirmaci, já jsem bohatý, já jsem milionář, já vydělávám měsíčně 100 000 korun. Člověk, který vydělává tady a teď třeba 15 000 korun měsíčně, jenom těžko uvěří podvědomě, že je možné vydělat během měsíce 100 000 korun. Nemá na to uspůsobené myšlení, nevěří tomu a vnitřně vlastně vytváří se rozpor. Neříkám, že ten rozpor tam bude vždycky. Když to budeš říkat, tak ta mezera se bude zmenšovat, až tomu nakonec člověk uvěří a zmanifestuje si těch 100 000. Ale co když je tady rychlejší metoda nebo rychlejší cesta, jak toho dosáhnout? Co když si dáš afirmaci, například můj příjem se neustále zvyšuje. Tohle je afirmace, které určitě uvěříš daleko jednodušeji a rychleji. Nebo určitě ji hned věříš, protože
to, že každým měsíc můžeš o něco zvýšit svůj příjem, nebo každým dnem, každý týden se tvůj příjem o něco málo zvýší. Budeš mít víc prodejů, získáš větší provize, nebo víc lidí, víc zákazníků objevíš a tak podobně. Tak tohle z toho ti pomůže postupně zvyšovat příjem. A tomu člověk už věří. Když si budeš afirmovat, že jsi milionář a vyděláváš 15 000 měsíčně, tak to bude trvat strašně, strašně dlouho, než vůbec tu mezeru mezi tím, kde jsi a co chceš, zaplníš. Vibračně, aby ses dostal na tu mezeru. A mezi tím prostě se něco bude dít, ale nebude to tak silné. Takže když si dáš afirmaci, můj příjem se neustále zvyšuje, moje tělo se neustále léčí a regeneruje. Když máš rakovinu a dáš si afirmaci, já jsem zdravý, no tak většinou si s tím moc z toho neuděláš, protože tomu ani nevěříš. Určitě mnoho lidí tomu nebude věřit. Když si dáš afirmaci, že moje tělo se neustále léčí a regeneruje, moje rakovina nebo nádor v mém těle se neustále rozpouští a zbavují se ho, nebo něco takového, tak tomu uvěříš už hned a začne ten proces, bude daleko efektivnější a nakonec se dostaneš do určitého cíle. Pak si můžeš třeba dát tu afirmaci, že moje tělo je dokonale zdravé a tak podobně. Takže musíš věřit své afirmace. Pátý krok, který je potřeba dodržet. Afirmace by si měl opakovat co nejvíce a co nejčastěji. Ano, klidně 10x, 100x nebo 1000x denně. Je to úplně jedno. Čím víc, tím lépe. Je to proto, protože určitě si za svůj život, pokud zase se vezmeme ty peníze, pokud chceš do svého života manifestovat peníze a slyšel si za svůj život, já nevím, milionkrát, že bez práce nejsou koláči. Peníze kazí charakter. Peníze jsou špinavé, peníze jsou kořenem všeho zla, peníze jsou, já nevím, jaké. A máš to někde hluboko v sobě zakořeněné, ve svém podvědomí. Pokud si řekneš, já nevím, 10x, že peníze přitahují snadno a rychle, tak to nestačí, aby si přeprogramoval svoje podvědomí, protože to podvědomí to nebude brát vážně. Je tam furt ještě nasaklé, tam propojené, prorostlé ty vzorce, chování a myšlení, způsob, jakým vůbec vnímáš peníze, že vlastně udržuje tě v chudobě. Je potřeba je opakovat tak dlouho, dokud to podvědomí nezačne to brát vážně, dokud nezačne se transformovat postupně ta realita, dokud nedosáhneš toho, čeho chceš. Afirmaci si opakuj tak dlouho, dokud nedosáhneš toho, čeho chceš v životě dosáhnout. To znamená, pokud mám nastavený cíl, tak budu říkat tu afirmaci tak dlouho, dokud do toho cíle nedojdu. Mnoho lidí se mě ptá, kolik afirmací používat. Doporučuju si třeba na každou oblast života zvolit 1, 2, 3 afirmace. Nedoporučuju si používat třeba víc 10 nebo víc jak 10 afirmací najednou, protože v tom životě vytvoří to vlastně chaos, není to dobrý. Je potřeba si určit priority, určit v jakém fázi života seš, v jaké oblasti se chceš posunout a co je pro tebe prioritou. A na tu oblasti třeba vytvořit 3, 4, 5 afirmací a ty si neustále opakovat. Ideálně, pokud si vezmeš jednu oblast a budeš si vytvářet afirmace na tu oblast, třeba 3 až 5 za den, nebo 3 až 5 afirmace každý den si opakovat, až dokud nedosáhneš toho cíle. Afirmace nejenom, že by si měl co nejčastěji opakovat. Doporučuju jako takový bonus dát si ty afirmace, vylepit si je, napsat si je na papír, přilepit si to na místo, kde se za ten den pohybuješ nejčastěji, aby si měl furt na očích. Například v mém případě by to bylo na zrcadlo, na počítač, na telefon, na ledničku a tak podobně. Někde na oči, někde, kde se v té místnosti nebo v práci nebo někde pohybuješ nejčastěji. Protože máš furt na očích, furt je vidíš, furt si to připomínáš a podvědomě to vnímáš a potom si to ještě připomínáš vědomě. Tak, další důležitý bonusový krok k tomu opakování je, že si ty svoje afirmace můžeš klidně každý den přepisovat. Je to úžasné, protože tím, že to budeš psát, tak jsou další věmy, které to podvědomí vnímá. A tím pádem se to zrychlí a zefektivní se proces manifestace. Když si někdo něco píše, vidíš to očima, opakuješ si to v duchu a ještě to píšeš. Je to úžasná metoda, jak to ještě urychlit. Toto je další bonusový tip, jak urychlit proces manifestace, jak zlepšit sílu afirmací. Další velice důležitý krok. Nikdy v životě v afirmaci nepoužívej negaci. Nikdy nepoužívej slova ne, nechci, nemám, nemůžu a tak podobně. Občas mi napíše někdo, kdo se mě zeptá, jestli je v pořádku mít afirmaci, když v ní je třeba, nechci, dám příklad, nechci být nemocný. Tohle je špatná afirmace. Už zákon přitažlivosti a vůbec obecně pozornost naše a zákon přitažlivosti nám říká, že v životě dostáváme to, na co se zaměřujeme. Mnoho lidí ještě nepochopilo proces manifestace.
Člověk nedostává to, co chce, ale to, na co se zaměřuje. Mnoho lidí chce být zdravých, ale furt se zaměřují na to, že nechtějí být nemocný. Brání se té nemoci a vytváří tam nějaký odpor. Tím, že na to zaměřují svou pozornost a tím, že furt myšlenky a ta pozornost, ty emoce a prostě všechna ta naše energie vede k té nemoci, tak my si do svého života přitáhneme. Pokud nechceš být nemocný, tak vytvoř to, co chceš. Nezaměřuj se na to, co v životě nechceš, ale na to, co v životě chceš. Pokud nechceš být chudej, tak si řekni afirmaci, já jsem bohatý, můj příjem se neustále zvyšuje, mé příjmy neustále rostou a tak podobně. Pokud nechceš být nemocný, zaměř se na to zdraví. Vytvoř si afirmace, které prezentují, reprezentují to, co v životě chceš dosáhnout. To, co nechceš, na to kašli. Přijmi to, nebojuj s tím a nech to plavat. Nevěnuj tomu pozornost. Takže zaměř se na co chceš. Nepoužívej ne, nechci, nemám, nemůžu a podobně. Tyhle ty slova s afirmací vynech, protože to je ta nejhorší věc, co můžeš v životě udělat. Tak. Další a řekl bych absolutně nejdůležitější krok, který je potřeba dodržet, jsou emoce, pocity, vibrace, frekvence. Je to něco, co je absolutně nejdůležitější a nejvíce lidem tohle, co právě dělá problém. Protože pokud chceme do života něco manifestovat, pokud chceme přitáhnout nějakou situaci, osobu, někoho nebo něco do svého života, musíme vytvořit přitažlivost, musíme se vibračně sladit s tím, co životě chceme dosáhnout. My jsme tady a tady je to, čeho chceme dosáhnout. My musíme ty vibrace navýšit tady, aby jsme si to pak do svého reality přitáhli. Jak toho docílit? Právě přes emoce, protože emoce, naše pocity jsou palivem pro zákon přitažlivosti. Naše myšlenky mají neskutečnou moc tvořit, ale pokud nemají za sebou vibraci, tu emoci, tak jsou prakticky k ničemu. Musíme vytvořit tu vibraci toho, čeho chceme dosáhnout. Takže je potřeba afirmace procítit, dávat tam ty emoce, propojit tu afirmaci, tu větu s těmi emocemi a vytvořit přitažlivost. Nestačí a nebude to fungovat, pokud si budeš afirmace opakovat jenom tak a necítit tam žádné emoce. Právě s tímto má mnoho lidí problém a ptá se mě, jak to mají udělat, jak na to. V tomto videu právě teďka ti řeknu, jak na to. Úplně nejjednodušší způsob je vlastně, mně to fungovalo na začátku, taky jsem s tím měl problém. Představit si vlastně tu afirmaci, to, čeho chci v životě dosáhnout. Například, když si budu říkat, já jsem zdravý, tak si představím ve svojí mysli, když si zavřu oči a představím si, jak můj život vypadá, když jsem zdravý, jak vypadá moje tělo, jak vypadá prohlídka u třeba doktora, že naměřil úplně super výsledky, z krve všechno zmizlo, vylečil jsem se a tak podobně. Jak představit si ten svůj život v tom zdravém a určitě budeš se cítit příjemně. Rozhodně, pokud zavřeš oči a budeš tohle představovat, tak budeš mít příjemné pocity. Tyhle ty pocity zkus dostat do té afirmace, zkus to propojit. Ze začátku to tam klidně můžeš tlačit na sílu, to je úplně jedno, protože člověk není zvyklý používat takhle správně emoce. My lidé se většinou emocí bojíme, potlačujeme je, dáváme je pryč, máme z nich strach, nebo je neprojevujeme naplno. Ale to je v pořádku. Takže pokud začneme naplno projevat ty emoce a začneme se z toho radovat, těšit, cítit tu lásku, cítit to vzrušení, cítit tu radost, cítit tu vděčnost a ty další pozitivní emoce, tak za začátku to tam můžeš sice tlačit na sílu, ale za nějakou dobu ti to přijde absolutně přirozené a bude to v pořádku, bude ti to snadněji a jednodušeji. Takže představ si to, čeho chceš v životě dosáhnout. Představ si to a ty emoce, které tam příjemně cítíš, se snaž co nejvíc protlačit do té afirmace, jak si jich budeš říkat. A následně ti to půjde. Věřím tomu, že chce to prostě praxi. Nic nejde od ruky, nic nejde. Člověk se nenarodí, nestane se mistrem. Mistrem se člověk stává neustálým opakováním. I ty afirmace chtějí nějakou praxi a chtějí to nějakým způsobem opakovat a člověk se učí neustále. Takže toto je nejdůležitější krok, vytvořit tu přitažlivost, naše emoce a pocity propojit se svou afirmací. Další krok, velice důležitý. Kdy je nejlepší používat afirmace? Je to v celku úplně jedno, kdy používáš afirmace. Doporučuji používat co nejčastěji, co nejvíckrát ráno, odpoledne, večer, mezi tím, to úplně jedno. Ale jednu věc tady doporučuji. Doporučuji každý večer, ideálně těsně před spaním, si afirmovat, používat afirmace, říkat si, opakovat si je těsně předtím, než jdeš spát. Proč? Protože tím, že si to budeš říkat před spaním, tak naprogramuješ svou mysl a svoje podvědomí na konkrétní věc, které v životě chceš dosáhnout. A tím, jak budeš usínat a usneš, dostaneš se do nižších mozkových vln
a tím pádem ti tam poběží ty afirmace v pozadí. Můžou se ti zdát sny, které budou relativní k tomu, co si v životě přeješ, nebo jaké afirmace jsi vytvořil. Zkrátka ti to na tom pozadí, v tom podvědomí celou noc pojede. To, na co se zaměřuješ zhruba půl hodiny před spaním, tak tohle všechno jde na pozadí vlastně toho celého spánku až do rána. Takže pokud usínáš s tím, že si afirmuješ, co v životě chceš dosáhnout, nebo co už máš, nastavuješ tam záměry a hraješ si takhle s tím, tak tím pádem ti to běží na pozadí v podvědomí celou noc. To je úžasné. Mnoho lidí usíná s tím, že řeší, mají strach, stresují se nad tím, co v dalším dni budou dělat, co musí, že mají nějakou schůzku, že musí, mají toho hodně, že musí jít někam a tak podobně. A tím pádem vlastně okradají se o tu úžasnou moc toho, že to naše podvědomí v noci může fungovat absolutně samo. My spíme, jsme v hlubším stavu a naše podvědomí může přitahovat v životě to, co chceme. Ale je potřeba mu dát ty podklady pro to, aby se to stalo. Takže před spaním zhruba půl hodiny, 10-15 minut, než jdeš spát, afirmuj si to, co v životě chceš dosáhnout, to, kam chceš směřovat, to, kým chceš být, to, jak má vypadat tvůj život. Určí si afirmace a opakuj si je před spaním. Je to úplně nejlepší, co můžeš pro sebe udělat. Pojďme se kouknout na další, poslední krok. Posledním krokem, jak využít afirmace efektivněji a daleko lépe, je například v meditaci. Tohle to mnoho lidí na to zapomíná. Mnoho lidí, nikdy se o tom skoro ani nemluví. Afirmace jsou úžasné, protože čím víc je opakujeme, tím efektivněji jsou. Ale co když můžeme se dostat do hlubšího stavu, víc do sebe, dostat se do alfy, do tety nebo do delty a tam ty afirmace používat? Protože když se dostaneme do hlubšího stavu, tak jsme víc otevření k svému podvědomí a naše podvědomí se daleko rychleji a snadněji naprogramuje. Takže když budeš v hluboké meditaci, když půjdeš sám do sebe, budeš meditovat, tak si tyhle ty mantry meditace můžeš opakovat, můžeš to tam procítit, můžeš si dokonce vytvořit ještě vizualizaci, představit si, jak toho už žiješ, ten svůj sen, jaký už máš život, jak si dosáhl toho konkrétní, té konkrétní věci, nebo jak jsi s konkrétní osobou. Používej afirmace v meditaci, když jsi v sobě. Používej tam emoce, procituj to, spoj to klidně s vizualizací a proces manifestace se raketově zrychlí a dosáhneš toho, čeho chceš, daleko rychleji, snadněji a efektivněji. Takže nezapomeň na tyto kroky. To jsou kroky, které ti pomohou vytáhnout plný potenciál afirmací, aby si urychlil a zlepšil proces manifestace a naučil se afirmace používat. A následně se potom můžeš naučit další techniky, metody, které z toho vychází, které jsou další nadstavu a tak podobně. Pokud se ti toto video líbilo, tak nezapomeň toto video sdílet na svých sociálních sítích. Pomůžeš tím i ostatním, kteří můžou objevit moc a sílu afirmací, jak je správně používat a vůbec vytvářet ve svém životě, jak ovládnout svou mysl a díky tomu ovládat i svůj život, takže udělej tu nejdůležitější změnu ve svém životě. Pomož i ostatním a sdílej toto video na svých sociálních sítích, pokud se ti tedy líbilo, pokud ti pomohlo, nebo pokud bylo pro tebe nějakým přínosem, pokud jsi dozvěděl něco nového. Tak. Další věc, co můžeš ještě udělat, napiš mi dolů do komentářů, s čím máš největší problém pomoci nebo vůbec ve světě afirmací, třeba vytváření afirmací, proč ti nefungují nebo kde ti to drhne. Buď na to dotočím video, nebo ti přímo odpovím, jak to opravit, aby si se mohl odblokovat a posunout ve svém životě zase o mnoho dál. Toto je ode mě všechno a těším se s tebou u dalšího videa, takže měj se hezky. Čau!